Na svém 27. zasedání se sešli v pondělí 23. dubna v Setinští zastupitele. Program jednání měl 40 bodů. Schvaloval se tak například závěrečný účet města za rok 2017 nebo výroční zpráva městské policie. Zastupitelé odhlasovali také finanční dotaci na opravu střechy římskokatolického kostela. Meziříčské centrum Ačko pořádá ve dnech 23. až 27. dubna Dny porozumění autismu. Na náměstí v kavárně Tukan si můžete prohlédnout výstavu umělců s autismem Svět jinýma očima, vhlédnout do knih s problematikou autismu a vyzkoušet si pomůcky, které používají v centru Ačko k rehabilitaci klientů s touto poruchou.